Takže zdravím vás, dámy a pánové, a vítám vás u svého dalšího videa opět ze hry Green Hell. A dneska si opět zahrajeme Green Hell na tu nejtěžší obtížnost. Hantíme achievement dohraj hru Green Hell na nejtěžší obtížnost. Bude to pěkný pain, ale my to dneska zvládneme. Určitě bych se chtěl dostat na letiště. Teď v minulém díle, máte ho tady nahoře v kartě, jsme se dostali do druhé lokace a úspěšně jsme zabili aligátora. Dneska budu rád, když se dostaneme aspoň na letiště. A možná aspoň ještě na ten jeden diving spot, no. Uvidíme. Proč mě to spavnulo ve Zlatém dole? WTF? Proč jsem ve Zlatém dole? Já jsem to zapomněl uložit. No to GG. No tak to GG. Já jsem ve Zlatém dole. Co mám teďko jako dělat? Tak jo. Já to budu to muset projít rychle, no. Ještě jednou. Já jsem toto. Když jsem to... Když jsem to ukládal jsem to, ne? Ne. Já jsem to asi neuložil, tak jo. Tak to GG. Já jsem to neuložil, no to GG. No tak musíme jít od znova, no. Ne, prostě, proč se to neukládá automaticky, jako odejdeš? Mně se nechce. Tak ale jak se říká, co není v hlavě, to je v nohách. Prčic. Takže to budeme muset projít ještě jednou. Dobrý, takže tady tohle budou 2 epizody v jednom. Dobře. Nemusíte koukat ani na tu předchozí epizodu. Ne, já vám to vystřihnu, já vás tady nebudu trápit. Ale já se tady budu trápit. Jediný, kdo se tady bude trápit, jsem já. GG. Neměly by se hry hrát pro zábavu. OK. Aha. Já si říkám, že to nějak nebaglo. Tak dámy a pánové, kvůli mé hlouposti. To musíme projít ještě jednou, no. Takový blbec. Proč jsem to neuložil? Já si musím dělat všechno těžší. 41:19. Takhle na Včko. Jo, na Včko. Tak jdeme, no. Já mám dost. Co to bylo, že by pan P jako pan prase? Hello there. Myš, to mě nepřekvapuje. Dobrý. Včko furt, držíme. Zatím jsem se nestratil, jsem dobrý. Ono se to nezdá, ale ono to není zase tak jednoduchý se nestratit. Když tady všude vidíš banány, prasata. Jo, tady si to pamatuju z minulého dílu. Jo. A teď na Včko odbočujeme, jo. Úplně si to pamatuju. Tady většinou na těchto prázdných bývá had. Tady byl ten mravenečník. Pásovec. Ahoj. Já tě taky rád vidím, brácho. Vezmu to révu, ať tady neběhám. Potom a nehledám révu. Všude. Já na něj kašlu, já ho tam nebudu hledat. Ale dobrý, nekous mě jako minulé. Mě zajímalo, ale to byl fakt jako nechutnej had teďkon. Protože on nebyl vidět vůbec, on byl... Dobrý. On byl zalezlej v keři. On absolutně nebyl vidět, jako absolutně, ale jakože vůbec. Dobrý, teď už
Tady už by měl být ten podchod. Byla tady kukuřice minule. Má bude ayahuasca vol 2. Ne, druhá ayahuasca vol 2. Jsme tady docela rychle teďko. Jsem docela překvapený, že jsme to takhle rychle přešli. Že jsme to tak rychle zvládli. Kde byl? Já ho nevidím. Ale slyšel jsem ho. Já nevím, kde je. Hoši, pomocte mi. Kde je? Ale nemůže být za mnou, ne? On přichází vždycky od té řeky, ne? Já nevím, kde je. Už ho vidím. Dobrý kluci. Já jsem ho absolutně neviděl v tom keři. Absolutně jsem ho neviděl, vůbec ale. Tak neříkejte mě, že jste ho vy viděli třeba. Ale je hodnej, že aspoň zavrčel, že nás jako upozornil. To je fakt hodnej, no. Normálně ho mám radši. To je frajer úplnej třeba. Si zavrčí, já ho slyším. A hledáme psychotry a dřevo ještě. Já slibuju, že tohle už je naposled, co to pokadím, jo, a neuložím to. Fakt lobotom. Ale věřte mi, že já fakt nechtěl, jako jo, já jsem to nečekal, že to nebude uložený, protože já to dělám automaticky už, že to ukládám a hele, nic. Teď už jenom psychotrie. Ale mohl jsem se čistě teoreticky, můj plán byl rychle skočit na na ten dům domorodský. Ale já jsem se otočil a on už po mně vyběh. A nevím, že jestli to takhle funguje jako vždycky, že ty když se otočíš mu zády, tak on po tobě vyběhne. To není had. Tak on po tobě vyběhne, anebo to je prostě jenom jako čas nějaký. Tabák. Ale vypadá to, že to je asi, že když se mu prostě otočíš zády, tak on jako vidí tu příležitost na tebe zaútočit, nebo jestli to dobře chápu. Ale docela by to i dávalo smysl. Že vlastně já teď všude hledám tu psychotrii, protože jestli ji nenajdem, tak jsme cooked. Takový lobotom, proč jsem to neuložil? Psychotrie, where are you? Where are you, my friend? 2 hours later. Ale víte, co nevidím? Psychotrii. Možná ta hra na mě bude hodná a bude tam nahoře. A nebo taky ne. 1 day later. Já vždycky, mě chybí jedna věc. A já mezi tím, než tady najdu psychotrii, tak mě něco zabije. Já tady nikdo nevidím tu psychotrii. This is the end. 2000 years later. Já ji tady nikdo nevidím, tak konec. 2 very boring minutes later. A nebo tak já udělám to, že půjdu nahoru, ukáže mi to, že jsem jakoby dosáhl té ayahuasky a možná se potom spawne. Dává smysl, ne? Dobrý, a teď, když uvidí, že potřebuju psychotrii, tak možná už se mi spawne teďkon. Takže co když si ta hra jako myslela, že tady bloudím a že vůbec nevím, kde ta ayahuasca je a teď se tam spawne psychotrie někde. To by od nich bylo hezký, jako jo. Ale jako, jestli se tady nespawne ani jedna psychotrie v téhle 10 kilometrový oblasti, tak jako rezignuju ze své funkce. 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. Ona tady prostě nikde není. Jako kdyby se ze světa vypařila. Aha, co to je? Já tady objevím celou mapu dřív, než najdu psychotrii. Já dřív dojdu na konec světa, než najdu psychotrii. A jako na tom něco bude, jo? Já strávím celý den tím, že budu hledat psychotrii. Fakt prostě takovou malou kytičku. Slábneš.
Ještě aby ne. No fakt nevím, kam mám jít. Ale zatím jsem nepotkal ani jednu trnuchu. Což je docela sus. Já to nemůžu udělat tím kočiším tesákem. Možná už tady bude ta psychotrie. Prosím. Já fakt prosím. Nic víc si nepřeju. Jenom tu malou kytičku. Kdyby byla aspoň v této půlce mapy, tak prosím. Já ji potřebuju. Tohle je za trest. Jo, dám ti něco k pití. Dává to? No, nedává. Proč mi mlíko nedalo hydrataci? Disgusting. Ugh. Já na tohle fakt nemám náladu, fakt. Bych dělal cokoliv jinýho. Jen ne, tady hledal prostě kytku. Ona se nikdy nespawne. Tak neříkejte mi, že tohle není divný. Já jsem oblast, tady tu oblast jsem prošel už minimálně dvakrát, jo? Minimálně dvakrát, tady tu oblast jsem prošel minimálně dvakrát. A to si nedělám srandu. One eternity later. Jo, já ji vidím. O můj bože. O můj bože. Já ji našel. O můj bože. OMG. To jsem absolutně nečekal, že se stane ještě dneska. Proč mám horečku? Lol, jsem se nevšiml. Co to je? Mě to vyléčí po ajavasce vlastně, co? Muchy. Ale já nevím, co mě píchlo třeba. Absolutně nechápu. Viděli jste to někde? Já jsem to absolutně neviděl, jestli mě něco píchlo. Máme svídru, máme. Nemám energii. Ani to nedělej, prosím tě. Mě ta hra trestá, já. Doplníme si energii. Mám červa, ale to všechno by měla vylečit ajavaska, ne? Dobrý, ajavaska číslo 2, vol 2. Připomeňte mi, že si to musím uložit. Dobrý, máme po ajavasce, ale já nevím absolutně, co byl jako ten štípanec předtím. Mě píchnul komár, nebo co se stalo? Tak had to být nemohl, trnucha to být nemohla, to by mě píchlo na noze. No buď to byla včela, anebo nevím. Ale včela by udělala vyrážku. Absolutně nevím. Zabíjení aligátora vol 2. Easy. 2 střely, 2 hlavy. Tak jsme tady, jsme zpátky tam, kde jsme skončili, konečně. Po 3/4 hodině hraní, hurá. A jdeme k hadovi, jo. To je nová lokace.
tady had. Uvidíte, proč to je u hada. Já vím, že to zní jak nějaká restaurace, jo, ale... Je to prostě u hada. Nevím, jestli to je tady, ale... Ten ostrůvek. Já nemám mapu ještě, ne. No to ne. Tak se to nedozvíme, dokud to celý neobejdem, no. Prostě nemělo mi stát v cestě včely. Včelky. Všechno, co se mi postaví do cesty, umře. Ale tohle by mělo být u hada. A taky, že jo. Já jsem měl celou dobu pravdu. Dobrý. Hele, u hada tady je takovej velký mrtvej had, jo. Tady ta velká ta. Nevím, jak se tomu říká, ale myslím, že to je anakonda. Fakt si nejsem jistý teďko. Ale je tady spoustu lootů, jo. Tady to doporučuji potom navštívit. Je tady i udice, pytlík ořechů, zápisník. Tohle je asi moje druhá nejoblíbenější lokace. Hned po letišti. A moje třetí je asi výrobna drog. Ne, výrobna bílého prášku. Jo, tady nám ukazují toto. A neměla by tady být i mapa? Nechci nic říkat, ale nejsem si jistý. Ale myslím, že tady byla i mapa někdy, ne? Ne, já fakt nevím, kde je ta druhá mapa. Ale absolutně nevím, jak se dostanu na letiště. Tak ale možná to bylo na tomhle tohle. Jo, my jsme kolem. A my máme jít na Ečko teďkon. Teď se fakt nejsem jistý. Já se kouknu na to. Na Google, dejte mi chvilku, já jsem... Doprčic. 35V25S. Tak jdeme na Ečko. A měli bychom dojít k háku, který nás přepraví na letiště. Tak prostě úplně rovně na Ečko. A v letišti jsme zjistili, že je garantovaný Jaguar, ale teď si fakt nejsem jistý. Protože mě se to, skoro každý příběh, co jsem hrál, na letišti byl Jaguar. Ale teď, jak jsem hrál o příběh, jako naposledy, tak tam Jaguar nebyl. Teď nevím kudy. Jo, to je ta klikatá cesta, už jsem tady. No. Haló? Teď se mi to seká jak blázen. Mně to spadne ta hra. Mně to spadne. Já to restartuju. Dal jsem uložit a ukončit. Teď absolutně nevím, co se děje. 4 velký lagy. Úplně z ničeho nic. Takže buď tam přijde Jaguar přes celou obrazovku, anebo nevím, co se děje. Teď absolutně nevím, co se děje. Doufám, že mě to uložilo. Protože jsem dal uložit a ukončit. Sami jste to viděli. Dal jsem uložit, jo, děkuju. Dobrý, aspoň něco. Hrajeme dál. Jo, a už to vidíme asi, už to vidím. Ne. Tak to nevidím. Tak já zkusím jít zpátky. Ale furt se mi to tak nějak jako seká. Vy to vidíte, ne?
Já tady nikde nic nevidím. Já jsem úplně ztracený. Já chci mámu. Já nevím, kudy mám jít vůbec. Máme, já hraju Green Hell a nevím, kam mám jít. Pomoc mi. Co by mi tak řekla asi. Co je Green Hell? Ono to bylo celou dobu tady? No ne. No to ne. To si děláš srandu, že jsem si toho nevšiml. No já bych měl mít přezdívku slepý. Já jsem si toho celou dobu nevšiml. A šel jsem úplně slepě jsem šel na druhou stranu. No tak to GG, dámy a pánové. No to GG. No to GG. To si děláš srandu. Tak, jsme tady. Ej, kokos. A teď kudy jako? Tady není cesta někde. Kudy teď? Já se musím zaskouknout na mapu. 30, 25. Tak mapa mi ukazuje, že mám jít na NE. A tam vidím kládu, takže asi tam, ne? Nebo to mám vzít tudy. Dobrý, doufám, že moje intuice je tentokrát správná a že jdu správně. Kde je ta kláda? Tahle hra je čistý pain a zoufalství. Ale dobrý, vypadá to, že jdu dobře. Vypadá to, že jdu dobře. Jo, dobrý, je tady cesta. Já jsem fakt slepej, já jsem se nevšiml. Do it. Dobrý, jdeme zavolat o pomoc, dámy a pánové. A vypadá to, že ten Jaguar tady fakt jako nechodí. Ne, teda, aspoň, že to není garantovaný, takhle. Tak jo? Jdeme na to. Hello, can anyone hear me? I need help. Anyone, come in, please. I need help. Anyone, come in, please. Fucking hell! Come on, nerozčuj se. This is Manaus Control Tower, over. You can hear me? You can really hear me? I need help. Affirmative, keep calm now. I can hear you. You're going to be alright. Please give us your name and position, over. This is Jake Higgins. I'm on a makeshift airstrip in the middle of the jungle. I'm not sure where exactly. Copy it. That Jake Higgins? Again? Okay.
I know where you are. Please hold. Over. Okay. Are you alone? Over. There's a girl with me, Mia. Copy. Is there a man with you? Over. I'm alone. Are you still there? What do I do? Copy. Just stay where you are. Over. Will someone fly over? How long should I wait? Keep calm and stay put. Help is on the way. Over and out. Hey, you asked if I was alone. What did you mean? Já prostě dávám random. Please. I beg you. Please answer me. I don't know what's going on. Fuck. What was that? Mia, you're not gonna believe this. I found an airstrip, and the radio is working. Help is on the way. At last. That was a strange conversation, though. They asked me if there was a man here. Any idea what all that was about? I'm just glad you're safe now. Right. And since I know how to get out of here, now I need to find you. Just come home. What? What are you talking about? Just go home and don't worry about me. Only thing you will find here is disappointment. You don't need me anymore, Jake. It's time for me to go. Stay where you are and wait for help. No, Mia, talk to me. Where are you? Mia, come in. I can't just abandon you. Mia, say something. Please. Mia, come on. It's time to go. I found a way out. Please. God damn it, say something. A dámy a pánové, tohle by pro dnešní videjko bylo všechno. Budu rád, když dáte like a odběr, když se vám video líbilo. Určitě napište do komentářů i ty, co nepíšou do komentářů, jestli mám dokončit dobrý ending, anebo špatný ending. Je to 100% na vás, jo. Čím víc komentářů uvidím s dobrým endingem, udělám dobrý ending. Čím víc se špatným endingem, udělám špatný ending, dobře? Tak jo, zatím, čau. Thank you.